Paskovský zámek je místem konání mnoha kulturních událostí. Ve čtvrtek 5. září byla v těchto nádherných prostorách uspořádána vernisáž 3 sezónních výstav nadcházející podzimní sezóny. Vernisáž výstav byla zahájena krátkým hudebním vystoupením Barbory Zárubové. Všechny přítomné následně přivítal starosta města Paskova Petr Baďura, který krátce představil jednotlivé sezónní výstavy, včetně jejich autorů. V zámecké galerii tak mohou návštěvníci shlédnout výstavu obrazů tvořených technikou expresivní figurální abstrakce malířky Denisy Gryčové s názvem Tiché slzy. Já hlavně jsem mix media umělec, to je taková moje prvotní tvorba a v současnosti hlavně akryl, je to malba akryla na plátno zejména, ale taky třeba koláže. Tématický podtitul této výstavy zní Silná žena září úsměvem i přes slzy, které skrývá. A právě toto téma bylo hlavní inspirací autorky. Samozřejmě je to určitě i na základě osobních zkušeností. Myslím si, že role ženy v dnešní společnosti není zcela jednoduchá a žena musí zvládat věci, ale zároveň nesmí ani ukázat tu slabost, že na něco nemá. Takže i když jsou určité prožitky, problémy, kterým žena prochází, tak většinou to člověk na té ženě ani nepozná. Druhou sezónní výstavu obrazů a koláží představili návštěvníkům v galerii U schodiště a galerii Knihovna hned 3 autorky – Věra Nojmanová, Jana Šimečková a Hana Sumcová. A proč autorky zvolily jako název výstavy právě název Malujeme pro radost? No, protože nás to baví. My nejsme žádné velké umělkyně, my malujeme tak že nás to baví. Jsme 3 děvčata, které malují, jsme seniorky. Já maluju 4 roky, paní Šimečková 6 roků a paní Nojmanová od 15. Já používám různé přírodniny a potom vlastně chodím na procházky a sbírám, co najdu a pak z toho tvořím nějaké celky. Já nechám to potom odležet a za nějakou dobu už mi to si tak trošičku ukáže, co by to mohlo být. Pak to nalepím, pak to namaluju a pak to zase schovám a ještě to pak vylepším. A vznikají taková malá dílka, třeba z malých makoviček, z vlčího máku, anebo z štěrku a z kamínku a korálku, anebo z provázku a suchého listí. A jak hodnotíte práci svých kolegyň? Moje kolegyně Šimečková Janička, ta je nádherná malíčka, ta maluje prostě tělem i duší. A musím prozradit, že nechtěla vystavovat, že ona maluje opravdu jenom pro radost. Třetí výstava se nesla v duchu ohlédnutí za činností Paskovského spolku po sousedku a jeho dalších navazujících folklorních souborů, který letos oslaví jubilejních 10 let od svého založení. V rámci této výstavy můžou návštěvníci vidět to, co nás obklopuje při naší činnosti. Jsou to věci, které se týkají kroje a dobových předmětů. My plno těch věcí používáme jako rekvizity při akcích, které pořádáme a které se dotýkají právě těch tradic. Jak vlastně vznikla myšlenka na založení tohoto spolku? No, ta myšlenka vznikla na základě toho, že s manželkou jsme se sem dostali z Valašska a tam jsme aktivně vlastně fungovali ve folklorním souboru. A tady ta potřeba jakoby pro nás toho folklorního dění nám tady chyběla. Zpočátku jsme začali vlastně, dá se říct, se sousedama z naší ulice dělat mikuláše pro děti a posléze vznikl také folklorní bál. Co pro nás bylo jako nejdůležitější, nebo k čemu jsme směřovali, bylo založení souboru dětského, což se taky podařilo, tak vznikl soubor Paskoviánek. Z toho Paskoviánku v současné době už vyrostly samozřejmě děti do těch starších a pokračují souboru Paskovian. K zhlédnutí je vše do 27. října letošního roku, a to každou sobotu a neděli mezi 10. a 17. hodinou nebo po individuální dohodě na informačním centru zámku Paskov. Všichni jste srdečně zváni. Z Paskova na Frýdecko-Místecku. David Chrástecký.